Tak přátelé, vítejte na webináři o Grantisu a o podávání žádostí o lektorskou podporu. A zdravím nejenom ty, kteří jsou teď osobně se mnou, ale i ty, kteří se na to koukají z videozáznamu. A nejdřív teda nám řeknu, čím společně projdeme. Takže ta naše agenda toho dnešního webináře je, rád bych vám seznámil s tím oznámením nadace o výběrovém řízení pro podporu lektorů. Ukážu vám nějaké klíčové informace, které v tom vyhlášení, v té vlastním PDF souboru toho vyhlášení jsou pro nás důležité a zajímavé. To znamená hlavně, jaké typy podpory jsou k dispozici, o jakou se může lektor ucházet, kdy má žádat, jaké jsou tam ty termíny, kolik bude vlastně ta podpora činit a je tam taky speciální informace, co se vlastně změnilo oproti předchozímu roku. K dispozici k tomu, co tady děláme, je i manuál Grantisu, ale my si hlavně ukážeme praktickou ukázku, přihlásím se do toho systému, zaregistruju si organizaci a zadám celou tu žádost pro lektora. A pak si nakonec připomene, jaký je vlastně celý ten průběh od rozhodnutí podat žádost, jak to celé potom probíhá i v průběhu roku, kdy je žádost schválena a nakonec průběžné zprávy vyúčtování a tyto informace. Tak, pojďme dál. Dívám se teďka na třetí snímek a tady máme zaznamenány 3 typy podpory, které jsou k dispozici. V tomto není nějaká významná novinka. Podpora na iDilektora.cz už byla i v minulém roce a ta se týká základní podpory preventivních programů, je vázána na ten objem těch přednáškových hodin. A to, co je speciální letos, je, že lektoři nadace Mezinárodní potřeby, se kterou máme deklaraci o spolupráci z programu Zdravá mládež, se můžou ucházet o tuto podporu, a to konkrétně od 1.9. Tato podpora je tedy základní, týká se etických preventivních programů. Kromě toho máme podporu na iDilektora.cz+, která se odlišuje v tom, že tady je speciální sazba a týká se jenom některých programů, a to konkrétně duchovního dědictví a programů o Bibli. A opět je vázána na ten realizovaný objem programů a současně už se tam zohledňuje i počet přítomných studentů v té odměně. Tato odměna na iDilektora.cz a na iDilektora.cz+ nevyžadují, aby měl lektor dárce, to znamená, tuto podporu plně hradí nadace a pokud lektor dárce má, kteří by do nadace přispěli, tak nadace tyto dary automaticky vyplácí spolu s tou podporou nebo zálohou podpory na měsíční bázi. Třetím typem podpory je podpora, která se jmenuje Nová generace na dobré cestě. Tento program už funguje řadu let a oproti těm druhým typům týká se nejenom programů, které se realizují ve školách, ale týká se i následné činnosti a v tomto programu podpory se uplatňuje zdvojování darů, které do nadace přichází konkrétně specificky pro daného lektora. Takže máme tyto 3 typy podpory a pojďme se podívat dál, jak je to s termíny. Letos máme 3 termíny uzávěrek, ve kterých je možné podávat žádost. 15.4. ten nejbližší termín je určen pro podporu v programu Nová generace na dobré cestě, pro tu rozšířenou podporu se zdvojováním. A do tohoto programu skutečně lze vstoupit pouze, pokud lektor bude žádat právě do toho termínu 15. dubna. Proto je důležité, aby všichni lektoři, kteří i tuto podporu mají v letošním roce, se do tohoto programu znovu přihlásili a vyplnili tu svou žádost do 15. dubna. Období, ve kterém se pak ta podpora realizuje, je od 1. září do konce prázdnin následujícího roku, tak jak na to byli už lektoři nové generace zvyklí. Tady se v tomto směru nic nemění. A nově se nám tady objevuje možnost vstoupit do toho programu na iDilektora.cz a CZ+, která
má 3 termíny uzávěrky a pokud by někdo žádal teď v tom prvním termínu 15. dubna, tak ta jeho podpora může začít od 1. června. To znamená, ještě v tomto školním roce by stihnul a mohl mít nějaké realizované programy s podporou. A dalším termínem je 30. června pro ty, kteří chtějí začít s podporou od 1. září. Po případě máme také termín 30. listopadu a tam se začíná až v roce 2018. Takže tolik termínů. Zdůrazním tady ještě, že pro lektory, kteří jsou v programu Zdravá mládež a jsou podporovaní nadací Mezinárodní potřeby, ta možnost vstoupit do toho programu je až od 1.9., to znamená s termínem podávání žádosti 36. Pokud by si to podali dřív, není problém, vyhodnotíme je, ale podpora začne až od 1.9. Tak tolik k termínům. Kolik vlastně ta podpora činí? V tom základním programu Najdi lektora.cz je to 100 Kč za hodinu přednášení. V případě, že že lektor má programy duchovního dědictví, tak už se ta podpora skládá ze 2 částí. To je ta částka Najdi lektora.cz 100 Kč plus dalších 200 Kč z fondu Nové generace a tady se přidává i odměna za studenty, takže celkem pro programy série duchovního dědictví činí 300 Kč za hodinu přednášení a 2 Kč za studenta. Když si to teď představím jako konkrétní program, realizuji třeba 2hodinovou interaktivní dílnu o Husovi a mám tam 25 studentů, takže 2hodinový program, tím pádem moje odměna bude činit 600 Kč za 2 hodiny přednášení a 100 Kč za studenty, 2 x 25 Kč x 2 hodiny, takže 700 Kč celkem. Pokud se realizuje program v té kapitole Najdi lektora.cz+, a je to program o Bibli, tam je ta sazba 300 Kč plus 100 Kč z Najdi lektora.cz, takže ta odměna je pak 400 Kč za hodinu. Zase v tom ukázkovém případě, kdyby jsme měli 2hodinový program s 25 studenty, tak lektor dostává 900 Kč. Ve všech těchto případech není potřeba nějakých darů na zdvojování, tato odměna je vyplácena lektorovi nadací. Tak, teďka už přichází ta takzvaná rozšířená podpora programu Nové generace na dobré cestě. V ní odměna činí 450 Kč za hodinu a ty 2 Kč na studenta sestává se zase z té pevné částky Najdi lektora.cz 100 Kč za hodinu a druhou částí tvoří dary doručené od dárců, to je těch 175 Kč, k ním nadace přidá tu samou částku, znova jako zdvojení, dalších 175 Kč, stejně tak s částkou na studenta, takže když to všechno dohromady sečteme, tak ta podpora činí 450 Kč na hodinu. Pokud je teda lektor v programu Nová generace na dobré cestě, ale dělá i programy série duchovního dědictví nebo Bible, tak v tom případě se mu vyplácí ta podpora v tom režimu Najdi lektora.cz+, takže se mu nepoužívají dary pro zdvojování, ale ty dary mu zůstávají pouze pro preventivní a etické programy, po případě pro následnou činnost, kterou si teď ukážeme. Následná činnost je podporována částkou 350 Kč za hodinu, skládá se ze 2 částí. Polovina přichází od dárců lektora, druhá polovina je zdvojení nadací, dohromady 350 Kč za hodinu plus 2 Kč za studenta, nebo za studentohodinu. Tady ta částka se týká následných programů, jak těch organizovaných církví odpoledne pro skupinu, tak i individuální následné činnosti, kdy se jedná o nějaké osobní setkání, e-mailovou komunikaci, facebookovou komunikaci se studenty a taková ta následná práce v tom virtuálním prostředí. Výše podpory.
kolik bude činit ta moje podpora, mohu i zjistit pro konkrétní měsíc nebo po případě celý rok si spočítat, jak to vychází. Chtěl bych vám tady ukázat i takový pomocný vzoreček. Nasdílíme chvilku webové stránky, abyste se mohli podívat. Tak, poprosím o rychlou zpětnou vazbu. Je vidět teďka webová stránka nadace? Ještě se to načítá, takže nevím. Jo, teď už já to vidím. Tak, takže já když zaroluju na této stránce, ten kurzor je možná těžko zachytitelný, ale je tady soubor vyhlášení, jsem to zkusil zdůraznit v textu, a o řádek níž je pracovní verze vzorce výpočtu odměna lektora, tak já si kliknu na ten soubor a ten soubor se mi stáhne. Tak, já teď zkusím na chvilku nasdílet i ten program toho Excelu, abyste mohli vidět, jak v něm můžu spočítat tu odměnu. Takže budu teďka prezentovat Excel a v něm by mohlo být viditelné. Tak, poprosím zase o zpětnou vazbu, jestli je ten vzoreček vidět. Ano? Já to vidím. Výborně. Nebudu vyplňovat plán, nebudu brát teďka v úvahu nějakou zálohu, která se vyplácí standardně 3 měsíce a ve 4. měsíci se pak za všechny 4 dělá finální vyúčtování. Udělám to tak, že tady si vyplním určité hodiny, takže mám tady 6 hodin preventivních etických programů, 2 hodiny duchovního dědictví, 2 hodiny programu o Bibli, 2 hodiny následné práce, 2 hodiny individuální následné práce. Tady si spočtu počet studentů, kteří tu 1 hodinu naslouchají, takže je to 20 studentů na programu, krát 6, 120 si tam dám. U programu série duchovní dědictví a Bible zase po 20 studentech, takže tady jich mám 80. To moje setkání se studenty v následném programu je v malé skupině 8 lidí, takže tady mám 16 studentohodin. Za následnou činnost do F-nadace přijde 2000 korun a tady už je zřejmé, kolik vlastně dostanu tu odměnu. Jsou tady spočítané jednotlivé částky. Finální odměna, která vychází, je teda 5936 korun. A tady tato částka odpovídá přibližně nějakému čtvrtinovému úvazku. Takže je možné použít tady ten jednoduchý vzoreček, kterým je možné si spočítat, kolik ta odměna skutečně bude činit. Tak, já se vrátím do prezentace. Tak, podařilo se to úspěšně? Jo, vidím. Výborně. Takže tady jenom znova opakuju, na stránce, kterou jsme si ukazovali, F-nadace Granty 2017-18 se dá tento vzoreček stáhnout. Je to v sekci 7 podpora lektorské činnosti a jmenuje se to pracovní verze vzorce výpočtu odměny lektora. Pojďme dál. V čem se liší podpora oproti předchozímu roku podpory 16-17? Došlo ke zrušení pevné částky. V předchozích letech jsme měli vždycky u lektorů, kteří začínali, 5500 v prvním roce pevnou částku plného úvazku, 4000 v druhém roce a 500 korun pro lektory, kteří už byli dlouhodobě v podpoře. Tato částka se ruší
a pevná částka už se nebere v úvahu a je to nahrazeno tím, že podpora najdi lektora.cz, která dřív byla součástí té odměny, jakoby část byla vyplácena z tohoto speciálního fondu, tak je v tuto chvíli vypočítávána navíc. To znamená, těch 100 korun dostává lektor navíc. Já bych vám ještě mohl ukázat v takové malé srovnání, dopovím ty změny a ukážu vám to znovu ještě v tom programu Excelu, kde je takové jednoduché srovnání. Dříve jsme umožňovali vstup pouze jednou za rok, teďka nově v roce 2000, bylo možné zahájit podporu už od 1. ledna 2017 žádostmi před koncem roku a teď zavádíme nový standard, že bychom rádi lektorům umožnili vstup do podpory 3krát v roce, ale týká se to pouze těch programů najdi lektora.cz a najdi lektora.cz+. Ta podpora se zdvojováním, s tou zatím počítáme, že do té budou vstupovat lektoři pouze jednou za rok pro období školního roku. V souvislosti s tou změnou ohledně pevné částky a darů, tak jsme se rozhodli, že v tom období těch prvních 2 let, kdy lektor teprve získává dárce a mohl by narazit na ten problém, že by se mohlo stát, že nebude schopen mít dostatek dárců v ten čas, kdy realizuje programy, nebyly by na účtu nadace, tak budeme umožňovat takzvané zpětné zdvojování. To znamená, že pokud se mu podaří ty dárce získat později, tak v rámci těch vyúčtování bude probíhat přepočet a bude moct získat tu plnou podporu podle toho, kolik realizoval programů v rámci toho, jak mu ty dary dorazí dodatečně. Tohle to počítáme pro první 2 roky podpory a budeme se snažit nějakým způsobem pomáhat v tomto období s novými dárci lektorům nově v podpoře. Zkusím ještě rychle sdílet znovu ten program Excelu, ukážu v něm rychle ty rozdíly. Tak, podařilo se zase zobrazit Excel. Už se to načítá, takže snad to bude ono. Teď už to vidím. Tak, tady v tomto jednoduchém přehledu, kde máme finance, které byly v roce 16-17, tak tady máme ty nové sazby roku 17-18. Se 100 korunou se tady počítá už navíc. Ty pevné částky jsou nulové, takže to jsou ty hlavní změny. A pokud bychom brali takový ten obvyklý standard celoúvazkového lektora, který má 55 hodin, z toho 40 hodin je v programech ve školách, 15 hodin je v následné činnosti, tak nám tady vychází nějaká odměna, která v rámci té části nové generace na dobré cestě pak bude činit 21 010 korun. K tomu navíc podpora z najdi lektora.cz, takže vlastně ta podpora nám celkem činí 25 100. Takže to je ten rozdíl. Při stejném výkonu oproti předchozímu roku nám dochází k navýšení. Pokud ale zohledníme to, že vlastně už se neuplatňuje ta pevná částka a odečteme to, tak tady vidíte jenom to srovnání s tím, když odečteme tu částku podpory, která byla získávána díky pevné částce. Takže lektorům, kteří začínají, tak tím pádem dáváme v podstatě jenom o 6% více oproti tomu, jak to bylo v předchozích letech. Pro ty, kteří už jsou dlouhodobě v podpoře, tak to navýšení je asi 18%. Tak to asi stačí a já se vrátím zpátky do mé prezentace.
už to vidím. Tak. Výborně. Takže řekli jsme si, jaké jsou změny, pojďme na ukázku. Důležité doporučení pro práci s Grantisem je využívat prohlížeč Chrome a pokud možno nějakou novější verzi operačního systému, ale v zásadě by měl fungovat na kterémkoliv webovém prohlížeči. Takže systémově tam omezení není. Tak já nám zkusím teďka nasdílet moji obrazovku webového prohlížeče. Tak, promítá se mi tam přihlašovací okno do systému Grantis, je to tak? Ano. Takže já se přihlásím pod svým e-mailem. Pokud nemáte zatím vytvořenou registraci, tak to je jednoduchý krok, to nebudu popisovat. A je tam nějaké potvrzení e-mailu, ale potom se už jednoduše přihlašujete. Pokud jste na začátku a zatím jste nepracovali v Grantisu, nemáte tam přidán subjekt, tak je pro vás potřeba, abyste si tam subjekt přidali. A to sice přidáním iča. Vždycky pracujeme s právnickými osobami, takže dám vyhledat. Tak, Grantis sice hlásí, že takovýto subjekt neexistuje, ale to nás žádným způsobem neohrozí. Takže já budu pokračovat, dám vytvořit subjekt, protože Grantis tento subjekt ještě neměl, proto to hlásil. Teď si natáhl údaje z centrální databáze ARESu a odpovídá to tomu, co jsem očekával. Dám vytvořit subjekt. Pokud bych nebyl prvním člověkem u toho subjektu, tak by se stalo to, že by mi to nahlásilo, že už subjekt existuje a vznikl by požadavek na přidání nového člověku, který byl v Grantisu dříve než já. A tak, jak to tady vidíte, lidé v subjektu, tady by se objevilo ještě další jméno a ten, kdo je takový ten hlavní správce za ten subjekt, ten, kdo první tam měl vložen ten subjekt, tak má právo tady potom umožnit přístup dalším lidem, aby dávali žádost prostřednictvím tohoto samého subjektu. Takže začneme, zobrazíme si výzvy, které jsou k dispozici a nás zajímá podpora lektorů v roce 1718, té rozšířené verzi Nová generace na dobré cestě. Který program zvolit jsme si už vysvětlovali, takže pokud se mě týká ta rozšířená podpora, zvolím tohleto. Pokud bych se chtěl ucházet o tuto podporu, i když jsem ji doposavat neměl, samozřejmě je to možné. Pokud člověk by neuspěl v té nejvyšší formě podpory, stále může s vysokou pravděpodobností být podpořen v tom programu Najdi lektora.cz a Najdi lektora.cz+. A to teda v případě, že má doporučení ze své církve a splňuje nějaké základní požadavky. Takže dáme tady nějaký název projektu a budeme pokračovat ve vyplňování. Kontaktní osoba za projekt jsem já, pokud je v jedné organizaci
více žadatelů a je tam nějaká centrální osoba, která je za všechny projekty odpovědná. Možná, že třeba u Hope for Kids tam bude vystupovat nějaká jedna osoba za všechny, takže vyberu kontaktní osobu, zaměření měnit nemusím, bankovní účet, ten tady nemám, ale ten teďka nebudu řešit. Nejdřív si vytvořím žádost, abych od tyhle ty základní informace nepřišel, takže dokončím. Místo realizace si vyberu tam, kde je sídlo organizace, působnost, mikroregion nebo samozřejmě i více kraj, okres nebo celá Česká republika, podle toho, jakým způsobem člověk pracuje. Tady dám nějaký popis, který shrnuje, že se bude jednat o programy na školách a že se bude jednat i o následnou činnost církví a podobně. Shrnutí, kterého lektora se to týká a podobně. Doporučuji, vrátím se na začátek, pokud se dává více žádostí za jednu organizaci, do názvu projektu přidávejte jméno lektora. Hodně si tím ušetříte starostí, pokud v jedné organizaci je více žádostí, abyste jednoduše rozpoznali, která žádost je která, aby si lektoři navzájem, pokud v jedné organizaci budou vyplňovat více žádostí, si to nepřepsali. Zkušenost říká, že se to někde stalo. Takže dávám uložit žádost. V tuhle chvíli by měla vzniknout nová žádost, pokud jsem vyplnil všechny potřebné povinné údaje. A to se mi podařilo, takže dám uložit změny. Kouzelné tlačítko, které používejte hodně často. Vrátím se do nastavení mého subjektu, podívám se a v tuhle chvíli tam nemám žádný bankovní účet. A protože bankovní účet tam potřebuji, tak si ho vytvořím, před čísly účtu, číslo, komerční banka, v českých korunách vytvořím účet. Výborně. A teď už se můžu přepnout zpátky do projektu. Tady mám vypsané všechny projekty. Pokud bych tady měl právě více projektů, více žádostí za jednu organizaci pro několik lektorů třeba, tak díky tomu, že si dám do názvu lektora, tak to krásně rozpoznám. Tady v tom základním nastavení už si můžu vybrat bankovní účet. Za tu organizaci dám uložit a pustím se do vyplňování rozšiřujících informací. Takovéto zelené potvrzení podařilo se uložit, to je důležitá věc. Požadovaná forma podpory. Já se ucházím o podporu nové generace na dobré cestě. Vypíšu tady informace o statutárním zástupci, takže tady vyplním jeho jméno, vyplním i dalšího kontaktní údaje. Tak tady budu vyplňovat informace o lektorovi. Korespondenční adresu. Předpokládaná výše pracovního úvazku, čekám asi žádná celá 2. Nějaké další údaje. Nebudu teď vyplšovat všechny tyto detaily. Ty, které jsou opravdu nezbytné, stručný životopis lektora v nějaké jednoduché struktuře. Píšu především o tom, taková ta duchovní cesta člověka, není to klasické CVčko, ale popíšu historie přednáškové činnosti, popíšu, kdy jsem začal s přednáškovou činností, jakými programy, takovou jednoduchou hrubou historii.
pokračujeme. Jakou práci lektor vykonává kromě tohoto projektu lektorské činnosti? Oddělení Škola pro život. Kam tady uvedu podrobnosti ke Křesťanské akademii mladých. Stručné shrnutí programu. Tady uvádím, co je hlavním smyslem toho mého programu, který realizují. Takže pracuji v programu Úcta k životu. A měl bych tady mít charakteristiku toho programu, jeho cíle rozepsané, uvedu webovou adresu, pokud k tomu projektu existuje třeba za lektory organizace Hope for Kids. Předpokládám, že by tady byly etické dílny CZ a popis základních charakteristika etických dílen. Jakým způsobem program přispívá k šíření evangelia nebo posílení církve? Toto je otázka, která je velmi pečlivě posuzovaná v rámci výběrových řízení a pomáhá vnímat určitý duchovní rozměr té práce. To znamená, jestli cílem celé práce je jenom dělat prevenci nebo etiku na školách, anebo jestli opravdu záleží tomu lektorovi, aby tato činnost v prevenci i etice byla skutečně preevangelizaci a na tuto preevangelizaci pak navazuje nějaká následná práce, kde se mladí lidé mohou dozvědět více o Kristu a jakým způsobem pak je to vede dále v této cestě. Takže tomuto bodu doporučuji věnovat zvýšenou pozornost. Celkový počet hodin etických a preventivních programů ve školách, jedná se o statistiku za celý rok, takže já tady předpokládám nějakých 60 hodin, 20 hodin duchovního dědictví, 20 hodin o Bibli. Počítám, že celoroční počet hodin následné činnosti, kde zahrnuju i programovou, i tu individuální, by mohl být asi 60. Tady mám ten předpoklad studentohodin, těch 200 vlastně míst, než přičtu i ty, které budou v duchovním dědictví, takže by se mohlo jednat o nějaké 2000 studentohodin. Tady to bude nějakých 160 za následnou činnost. Tak, následnou činnost popíšu, jedná se o klub, který funguje na nízkoprahových principech, jaké aktivity se v něm odehrávají, kdo další je zapojen ve vedení tohoto klubu. Probíhá v prostorách církve nebo v nějakých nezávislých prostorách, ale v návaznosti na církev a podobně. Takže tady uvedu tyto informace. Zdroje financování lektora. Tady popíšu, jaké další zdroje zastřešující organizace používá na lektora. To znamená například fakturace školám, předpokládané výši, třeba u těch preventivních programů, tady jsem měl v plánu realizovat asi 30 programů.
že předpokládaná částka bude třeba 6 000 korun jako příjem z fakturace a podobně. Roční výše darů od osobních dárců předpokládám, že budu mít podporu ve výši asi 24 000 korun. Za rok poplatky, fakturace školám, tady jsou samostatně uvedené, takže tady s touto částkou skutečně počítám. Tady bych ještě uvedl ten projekt s městem Ostrava, které podporuje programy na školách nějaké částce, která předpokládáme, že by z toho projektu mohla být využita na odměnu lektora nebo na práci lektora. Ostatní zdroje jiné roční příjmy lektora. Tady bych pak uváděl, že třeba práce v křesťanských akademiích mladých na žádná celá 4 úvazku s odměnou XY korun. Tak. Teď se dostávám k důležité části, a to je, abych popsal, jaké programy vlastně budu realizovat. Jsou tady vypsané programy série duchovního dědictví, které teda můžu zaškrtat, pokud je budu takto realizovat. Já budu realizovat program Bible člověk 21. století, budu realizovat program o Husovi, program Husovi na středních školách, taky se chystám na program o Vánoce a Velikonoce křesťanů, ostatní témata, takže tady třeba vypíšu programy úcty k životu a to, co je důležité, abych tady uvedl i v čem spočívá nějaké misijní poselství, nebo kde je nějaký rozměr, to znamená, popíšu tady třeba v části internetových zdrojů je řeč o tom a tom, což pomáhá vytvořit určitý most k duchovní tématice a trošku vysvětlím, jakým způsobem ten konkrétní program to může realizovat, třeba citace biblického verše nebo jakékoliv věci, které tam jsou, které pomáhají tam přidat určitý duchovní. Jakých měřitelných cílů chce lektor ve svých programech dosáhnout? Takže tady budu pracovat s tím, že bych rád viděl, že výsledkem těch mých programů bude změna třeba v oblasti trávení času na internetu a mám tomu nastavené nějaké konkrétní měřitelné cíle a podobně, takže to tady můžu specifikovat. Mám i představu o tom, že v následné činnosti bych chtěl dosáhnout takovýchto cílů. Mojí touhou je, aby se ty programy ve školách staly takovým nástrojem, přes který získám kontakty na nové lidi a objeví se 4 noví lidé v programech nízkoprahového klubu. Taky bych si přál, aby na English Camp, který organizujeme, se podařilo získat 15 lidí, kteří by z těch programů jednorázově se objevili na English Campu.
Takže tady specifikuju svůj plán. Teď trošku o mých plánech v lektorské činnosti, na co se chci zaměřit, v které oblasti působí, takže je to Moravskoslezský kraj a zejména okres Ostrava. Zaměřuju se na druhý stupeň střední školy, chodím i do domovů. V síti křesťanských učitelů jsem již registrován a svoji nabídku na portále najdilektora.cz chci zveřejnit, čeho chce lektor a organizace ve své činnosti v rámci projektu během roku dosáhnout. Tady se dívám na takové ty globální hlavní cíle, protože já bych si přál, aby křesťanský sbor opravdu získal vztahy s několika školami v okolí a mohl být jako církev vnímán pozitivně jako služba společnosti a přál bych si, aby to vybudovalo důvěru mezi rodiči, aby když se dělají různé aktivity, aby neměli obavu posílat své děti na takovéto programy a tak dále. Takže tady tyto věci popíšu. Název místní církve, která nese záštitu nad projektem, je to přímo křesťanský sbor Ostrava. Poruba. Starší sboru. Jeho e-mail. Doplním. Jeho telefon. Tak. A sbor se zavázal posílat měsíčně částku 1000 korun na mou činnost. Tak, protože už docela dlouho vyplňuji, tak se vrátím k tomu, abych svoji práci uložil. Kdyby se náhodou něco stalo, dám uložit změny. Počkám si na zelené potvrzení. Změny byly uloženy, výborně. A v počtu vyplněných povinných polí jsem se posunul na 93%, tak to je dobrá zpráva. Tak. Dojedu za záštitu, teď se vyjádřím k tomu, jaké tady dávám povinné přílohy. Vždycky je potřeba dodat informace o vzniku organizace a také, kdo za tu organizaci smí jednat. Připojuji tam záštitu projektu, doporučení od staršího sboru, fotografii lektora, to jsou povinné přílohy, takže opravdu potvrzuji, že je tam dám. Poštou nebudu zasílat nic. V dobrovolných přílohách tam přidám výroční zprávu a moji poslední zprávu o činnosti lektora. Tak a ještě bych tam chtěl přiložit zpětná vazba ze školy ZŠ Porubská a gymnázium biskupské. Tak, partnerství s F-nadací na webových stránkách bude zveřejněno logo F-nadace. Tak, takovým způsobem jsme chtěli propagovat to partnerství. Uložím změny. Tak, přejdu na soubory. A já mám
to, co potřebuju vložit do takže vkládám registraci u Ministerstva kultury. Pak dále připojím vyjádření starších sborů a to další, co jsem tam sliboval, nějaké fotografie a podobně. V tuto chvíli stačí, dám uložit změny. Tak. A přejdu do rozpočtu. Takže tak, jak jsem si to v mé kalkulaci dopředu spočítal, tak předpokládám, že ta celková částka podpory bude činit 70 000 korun z nadace a počítám, že asi 24 000 korun budou dary, které tam budu posílat, ale já tady dávám celkovou požadovanou částku, to znamená projekt, tady uvedu celkovou výši projektu. Moje požadovaná částka podpory je 70 000, ale ten projekt má ještě nějaké další rozměry, které jsou v tom zohledněné. To znamená, že si dá částku asi 90 000 a to je to, co budu u nadace žádat. Je to určitým způsobem orientační částka, protože vždycky se ta podpora odvíjí od skutečného objemu realizovaných programů. Tak, změny uložím. A v této chvíli se stala skvělá věc. Já jsem se dostal na 100% vyplněných povinných polí a můžu přikročit k poslednímu kroku. Tím posledním krokem je vygenerování souboru žádostí. Takže já bych rád ten soubor vygeneroval, uložil ho do žádosti a taky si ho stáhnout k sobě, takže dám kliknout uložit a stáhnout. Tak, tento krok proběhl úspěšně. Objevil se mi tady dokument, formulář lektoři a ten já teďka ještě tady uložím. Změny byly v pořádku uloženy. Nevím, jestli to uvidíte, když si otevřu ten soubor, který té žádosti, to asi pro vás není viditelné, ale tady si můžu projít všechny věci, které jsem v žádosti vyplnil. Tady mám k dispozici v souboru ve Wordu pro revizi. Takže je to v pořádku. Zkontroloval jsem si svoje údaje a jsem připraven projekt odeslat ke schválení, takže tlačítko zelené odeslat ke schválení a v tuto chvíli se mě to zeptá na souhlas s podmínkami výzvy. Projekt odesílám ke schválení. Tak. Projekt je úspěšně podán. Když se vrátím do přehledu projektu, vidím tady projekt odeslaný. Já když se do něj vrátím, tak už nemám možnost cokoliv změnit, mám možnost všechno procházet, vidět veškeré části a jsou mě k dispozici to, co jsou mě k dispozici všechny soubory, které jsem tam uvedl. Pokud bych zjistil, že ještě potřeba nějaká změna, mohu napsat do fnadace, jestli můžou vrátit ten můj projekt k dopracování. Když by se něco takového stalo, je to možné. Kdyby chtěl člověk ještě něco měnit dodatečně, pokud je to před termínem uzávěrky, není problém. Samozřejmě platí možnost konzultací. Ty konzultace jsou k dispozici. Nejlépe přes SMS-kové domluvení, že něco takového proběhne.
5 dní před uzávěrkou pak končí možnosti. To, co bych rád ještě zdůraznil ještě jednou, v průběhu té žádosti, když píšete, ukládejte, zvlášť když si potřebujete překliknout mezi třeba základní informací, rozšiřující informací, rozpočtem soubory, tak, abyste nepřišli o data, která tam dáváte. Tak, já ukončím sdílení programu a vrátím se do mé prezentace. Tak, doufám, že to bylo úspěšné. Ano. Tak, já teď jenom v rychlosti projdu celé to grantové kolečko a přidáme se k tomu, nebo dám šanci na otázky. Vyplněním všech informací, vygenerováním souboru žádostí, odesláním vlastně končí to, co dělá lektor a jeho organizace. Po termínu uzávěrky se komise setkává, zpracovává žádosti a rozhoduje o podpoře, dává pokyn nebo dává návrh správní radě ke schválení. Když je podpora schválená správní radou, tak se lektor dozví výsledek i organizace a dochází k podpisu smlouvy. Ve chvíli, kdy se uzavírá smlouva, tak v tom momentě se k tomu žadateli vrací i v PDF-kové formě žádost, ukládá se takto v Grantisu, je tam k dispozici a žádost i smlouva je potom podepisovaná. V žádosti je sekce pro podpis jak lektorem, tak odsouhlasení statutárním zástupcem. Smlouvu pak podepisuje statutární zástupce. Když máme podepsanou smlouvu obou straně, tak další důležitou povinností lektora je evidovat realizované programy a nejenom realizované, i určitý plán, tak, aby bylo možné uskutečnit návštěvu na programu u lektora. K tomu doposud sloužila takzvaná online tabulka Excelová. Pracujeme na nějakém novém řešení, o kterém vás budeme informovat, o určitém databázovém řešení, ve kterém by to bylo trošku pohodlnější i z pohledu výstupů. A zatím teda evidence probíhá v online Excelu, uvidíme, jak se to bude vyvíjet od 1.9. Každý měsíc, pokud má člověk rozšířenou podporu, se vyplácí záloha financí. Pokud tam jsou nějaké významnější objemy i u těch menších podpor, jako najdi lektora.cz, najdi lektora.cz+, tak se vyplácí záloha také. Podle dohody 2krát v roce se odevzdává průběžná zpráva, ta je navázaná na ty 4 měsíce, vždycky od září do prosince je první 4měsíční období a pak se do 15. ledna odevzdává zpráva, zase pak od ledna do dubna je další 4měsíční období, do 15. května se odevzdává zpráva a nakonec za poslední období od května do srpna se odevzdává zpráva závěrečná, která navíc, kromě té zprávy o činnosti lektora a nějakém tom příběhu z programu ve školách, z následné činnosti v sobě obsahuje i nějaké finanční shrnutí. V případě, že se jedná o podporu najdi lektora.cz a najdi lektora.cz+, tak stačí jenom přehled, jakým způsobem byly finance použity a nadace si po případě na vyžádání může vyžádat výpisy z účtu nebo nějakou podrobnější zprávu. U podpory se zdvojováním, u podpory Nová generace na dobré cestě se odevzdává skutečně i kopie těch dokladů, to znamená třeba faktury, pokud lektor fakturuje té své organizaci, nebo mzdové listy, pokud je zaměstnancem, a také výpisy bankovního účtu o tom, že ty platby odešly. Po schválení té závěrečné zprávy, ta by taky měla obsahovat informaci o tom, pokud nějak zásadně liší plán o to, co se ve skutečnosti v průběhu toho roku dělo, tak nějaký komentář k tomu. Tak když je závěrečná zpráva schválena, tak se doplácí poslední 2 měsíce podpory. Tak tím jsme ukončili celý grantový cyklus
A mě docela došel i čas, ale stejně dám prostor na otázky a odpovědi, jestli nějaké jsou. Takže můžeme zrušit stlumení mikrofonu a klidně se ptejte. Pro mě to bylo jako srozumitelný, takže děkuju. Nemám teďka dotazy. Tak, máme nějaké otázky od Alči nebo od Danky? Tak ode mě asi taky zatím ne. Já tak uvažuji nad tím, že vlastně za mě stejně bude asi žádat jakoby Michal, jakoby za pavučinu, že? A budeme tam zřejmě s Blankou, takže to budeme muset ještě s nimi zkonzultovat, jak to bude probíhat. No, v praxi bych doporučoval takový postup, že vlastně i Michal založí nově v Grantisu tu organizaci, přístup si tam vytvoříte i vy jako lektoři. A jsou určité části té žádosti, které předpokládám, že budete vyplňovat vy jako lektor. Pokud je to opakovaná podpora, tak to vlastně kopírujete z těch předchozích roků, spousta informací zůstává stejných a aktualizujete hlavně svoje plány a zřejmě to reviduje potom ten zástupce za vaši organizaci. Takže to si myslím, že takhle to asi obvykle bude probíhat, že to finální odeslání, vygenerování té žádosti pak už třeba dělá někdo, kdo za tu organizaci to nějak centrálně reviduje. Jo, ale je to samozřejmě vnitřní věc u vás pavučně, jak to máte dohodnuto s kompetencemi. Já jsem jenom ještě psala, že nepodařilo se mi včas se jakoby do toho zapojit, přišla jsem později, takže jestli potom ten záznam můžu dostat, ten začátek mi utek, jak to začínalo. Videozáznam zveřejním ho i na těch webových stránkách toho vyhlášeného výběrového řízení, ale tak, jak se o to hlásíš, pošlu link, no, není problém. Jo, jinak děkuji a všechny zdravím. Prima. Alča se nám v chatu ozvala, takže otázky nějaké další nejsou. Děkuji vám za pozornost a přeju úspěch ve vašich žádostech, ale hlavně úspěch ve vaší práci, ať vidíte dobré duchovní ovoce toho, co se děje nejen ve školách, ale potom i dál v těch následných aktivitách. Ať vidíte mladí lidi, kteří přichází do církve a máme tyhle důvody k radosti. Moc děkuji. Já taky děkuju. A tobě taky hodně síly a moudrosti. Děkuju, hezký den přeju. Ahoj. Jo, ahoj.